Ahoj, vítám vás u dnešního videa. A dneska tu mám pro vás video, o kterém už jsem mluvila, no reálně asi pár měsíců určitě. A jedná se teda o minimalismus v dětském šatníku. Co se týče teďko minimalismu, jakože obecně, tak hrozně moc mi je tahle filozofie, nebo jak to nazvat, blízká. Myslím si, že jsem ji tak jako nějak vždycky jako měla tak nějak jakoby v sobě, že jsem nepotřebovala všeho mít spoustu, ať se jedná jakoby o oblečení, ale i o ostatní věci. Ale poslední jako dobou, asi i s dětma to přišlo jako víc, přicházím na to, že chci ještě víc toho minimalismu, chci ještě jako víc vytřídit věci, chci jakoby minimalističtější tak domácnost, ať prostě kolem nás není toho prostě milion, nemusíme prostě furt jenom jako uklízet a prát a já nevím co všechno. A musím říct, že čím víc jako třídím nějaký věci, tím je mi hrozně jako líp. Takže věřím, že ne pro každého tohle to jako je. Někdo prostě chce mít spoustu všeho a třeba naopak toho uklidňuje, že má, já nevím, 20 bodíček pro děti, i když jako ví, že to třeba nespotřebuje, ale nějak ho vnitřně uklidňuje to, že i kdyby měl miminko den, kdy se všechno prokaká a poblinká, tak je připravený. Věřím, že i takový lidi jsou úplně v pořádku, každý jsme prostě jiný. Ale já jsem vám chtěla ukázat to, jak to mám já, jak to cítím, jak to prostě u nás už nějakou dobu funguje. A já jsem vlastně o tady tom minimalismu v tom holek šatníku už tak jakoby tak jako nakousla, už jsem tak něco málo říkala ve videu, kdy jsem právě třídila ten její šatník a to je tak 6-7 měsíců zpátky, ono to hrozně letí, Kriste pane. A tam jsem právě říkala a ukazovala, že jsem holkám hodně vytřídila to oblečení. Já vám když tak hodím někam link tady, pokud byste se na to chtěli podívat. Tam vlastně jsem s tím přišla jako poprvé, že jsem jako razantně fakt jako zasáhla. A od té doby vím, že se na to občas ptáte, tak od té doby to jakoby držím. Byly takové chvíle, já vám o tom když tak pak povím, ještě mám tady pár bodů, k čemu se chci jako věnovat. Byly takové chvíle, kdy se nám to lehce, jako fakt jako lehce vymklo z rukou, ale zase jsme se do toho jakoby najeli a zase je to jako super. A úplně hned tak na začátek vám říkám, že vám to hrozně moc doporučuju, protože je to prostě super. Myslím si, že čím víc dětí nebo čím víc lidí máte v domácnosti, tím to víc doporučuju, opravdu. Tak, to je takhle jakoby nějakému úvodu a teď teda jdeme na to. První co, tak určitě doporučím si tak nějak odpovědět jako na otázku, nebo na otázky, proč to vlastně chci, proč vlastně chci mít míň kousků, nějaký jako důvod toho a co jako od toho vlastně očekávám. To je za mě tak docela důležitý si tak nějak jakoby říct, protože pak to teprve má pro vás smysl asi i vnitřně vlastně praktikovat. Pro mě, když řeknu takhle jakoby odpovědi, proč to chci, protože nechci, aby prostě holky, i já samozřejmě, ale teď mluvím teda o holkách, měly milion oblečení. Nemyslím si, že za mě opět vůbec jako nechci jako soudit, já teď tady to nechci jako říkat u každý mojí věty, jo. Takže opravdu, pokud se s tím nestotožňujete, je to úplně v pořádku, ale já tady budu mluvit tak, jak to cítím já. Nechci, aby prostě byli zvyklí na to, že jdou do skříně a mají tam 20, 30, 40 triček, mikin, kalhot. Nechci jakoby vychovávat v tomhle tom jako smyslu. Myslím si, že čím víc těch čehokoliv věcí jako děti mají, tím to pro ně jako není jako lepší. A to třeba mluvím i o hračkách, samozřejmě nemluvím o tom, aby děti mělo 7 hraček, to jako vůbec ne. Ale holky mají jako, si myslím, že jako dost hraček, ale vím, že v porovnání se jako s hodně domácností, jako holek tolik hraček jako asi nemají. Přitom ale mají všechny hračky, co fakt jako využíváme, hrajeme si a není toho jako milion a váží si toho, jo. Není to prostě, že by toho prostě měli fakt jako kvantum. A to je teda to, proč to jako chci.
A taky proč? Protože prostě já už jsem právě o tom mluvila v tamtom videu a to je tak i tak trošku jako co od toho očekávám. Očekávám od toho to, nebo už v tom teda jako fungujeme, ale očekávala jsem a opravdu to tak je. Od toho to, že já jsem prostě nesnášela a přece jen je nás doma pět, takže samozřejmě je to jako logický, ale nesnášela jsem ty chvíle, které byly jako velmi často, kdy jsem prostě měla plný koš prádla, prádlo před pračkou, prádlo všude, víceméně jako prostě všude. A do toho ale byla plná komoda věcí. Jo, takže to byla chvíle, kdy jsem si řekla jako, jako ne. Takhle to úplně jako nechci. Já nechci jako být otrokem prádla, nejsem žádná pradlena. A samozřejmě logicky jsme maminky, nebo jsem maminka od tří dětí. Takže prostě to prádlo samozřejmě jako je na víceméně denním pořádku, ale nemusí to být takhle. Takže to byl takovej můj jako popud toho, že ano, takhle už to prostě fakt nechci. Nechci se furt brodit prádlem, nechci toho mít milion. Takže to teda jako za mě aspoň takhle to jako bylo, proč jsem s tím začala. Další důležitá věc a otázka, kterou si musíte jako sama sobě jako odpovědět. Nějaký jako počet věcí, které je pro vás jako maximální. Samozřejmě může to pro vás být třeba počet jako 20 a je to pro vás jako hustý minimalismus, jo. Může to pro vás být 10, 5, záleží samozřejmě, jak jste zvyklí žít, jak jste zvyklí fungovat, jaký máte děti. Jo, samozřejmě vím, že třeba když jsem předtím říkala, že pro mě je jakoby maximální počet 7, tak vím, že mi psala nějaká jako maminka, že to si prostě neumí představit, že její maminko jako furt jenom jako blinká a kaká a že 7 budíček mají třeba jako na den. Samozřejmě to jsou chvíle, jako, kdy tohle z toho úplně praktikovat nejde, anebo jak říkám, vaše číslo nebude 7, vaše číslo bude třeba 14, dejme tomu, jo. Prostě každý si to samozřejmě musíme nastavit podle toho, jak jako žijeme, jaký máme děti a pak to teprve může fungovat, protože já vám tady řeknu, že moje číslo je třeba 7, tak to neznamená, že i vaše číslo musí být 7, jo? Tak to vůbec není. Prostě já si myslím, že jako slovo nebo život v minimalismus celkově pro každého člověka znamená úplně něco jiného. A to, že pro někoho je to 20, pro někoho 5, je úplně v pohodě. Takže jak říkám, určit si nějaké to svoje číslo. Další určitě důležitý bod, který právě, jak už jsem říkala na začátku, je důležitý dodržovat, ale taky se nám to prostě vymklo třeba z ruky asi tak na 14 dní a já jsem jako trpěla, je důslednost. Opravdu důslednost je hrozně důležitá, protože nám se tak nějak jakoby spojilo vánoční dárky a to, že já mám, že jo, takový ty pytle na oblečení, kam dávám prostě po holkách hezký věci a já jsem to jakoby nějak únoru, v leden, únor, nějak tak prostě po těch Vánocích, jakože když už jsem to začala jakoby vybalovat, tak jsem vyndávala hezký věci, něco holky dostaly klasicky, něco měly, že jo, ve skříni samozřejmě, no a nějak se stalo, že z mých počtů najednou bylo jako skoro dvojnásobný jako množství, skoro u všeho a já jsem to ani neměla do té komody samozřejmě kam dát, protože moje komoda takhle funguje skvěle, ale samozřejmě, když tam dáte víc věcí, tak už jako, takže já jsem to dělala jako různě poskládaný, různě jako na sebe, musela jsem to už dát a to pro mě bylo jako už vykřičník toho, že také to dál jako nebude. Když jsem to musela dát ještě do jiných šuplíků, protože jsem tam jako rvala, říkám prostě ne. Takže jsem si tomu sedla a reálně jsem si prostě vždycky dala, nevím, rozložila jsem si všechny, dejme tomu, trička a řekla jsem si, jo, chci, aby měla maximálně 7 triček a prostě jsem dávala pryč. Určitě doporučuju tohle tu jakoby čistku nebo třízení, nebo jak to nazvat, dělat, když máte úplně všechno prádlo čistý a máte ho před sebou. Ne, že v nějaký prádlo máte v koši, něco se vám pere, něco má na sobě. Samozřejmě to dítě bude mít vždycky něco na sobě, ale je to prostě třeba, dejme tomu, jedny tepláčky, jedno tričko, nebo nevím, na spaní, když zrovna spí, a vy to třídíte třeba večer, jo? Jako jasný, že vždycky něco bude mít na sobě, ale není to o tom, že to prádlo prostě máte všude. To určitě takhle jako podle mě nemůže ani fungovat. Takže opravdu všechno si dát nahromadu a pomalu si to prostě vytřídit, říct si, podívat se na to, kouknout se třeba i, já nevím, záleží, co vám je bližší, jestli nějaký design, nějaká značka, kvalita. To už samozřejmě nechám na vás. Takže ta důslednost je hrozně důležitá, protože hrozně lehce se to může zvrhnout, jakože
Jako jo, má 7 triček, ale tady to dostala a je hezký, no tak jich budu mít 8, to nevadí. Protože ono pak najednou, tyhle tepláčky jsou fakt hezký, no tak nevadí. A pak najednou už máte zase přetékající komodu. Znám to, opravdu nedělejte to. Pokud úplně v pořádku je koupit něco nového, taky to děláme. Občas holky něco dostanou, i když já to většinou už zakazuju, protože my to pak narušujeme počty. Ale že já spolupracuju s Brumlou a tam jako mají krásné kousky. A takže kolikrát se stane, jakože vím, že koupím tričko, ale vím, že ho nahradím za tohle tričko. Jo, že tohle tričko ještě není úplně takový, jako, jaký bych si představovala, nebo dejme tomu už je nějaký jakoby starý, nebo už je nějaký děravý, protože holky furt padají, takže jsou furt nějaký díry, nebo už začíná být malý, cokoliv. Takže prostě vždycky to měnit, jo, vždycky prostě opravdu držet se těch počtů, a nenavyšovat, fakt si nenavyšujte, pokud samozřejmě zjistíte, že jste se jako unáhlili a ten počet jako vám nevyhovuje, tak ano, ale nedělat jako takhle výjimky, to fakt nedoporučuju. Určitě to taky bych chtěla zmínit je to, že pokud, dejme tomu máte, uvedu příklad, 12 triček, rozhodnete se pro číslo 7, takže vytřídíte 5 triček. A není to o tom, že ty věci jako musíte jakoby posílat hned někomu dál, nebo je někde prodávat, nebo nevím, co s tím děláte. Můžete, taky jsem to tak jako dělala, i občas to ještě dělám, je, že vlastně ty věci, co mám jakoby navíc, dám do pytle, dám to do skříně a vím, že třeba za měsíc, za dva se na to můžu jako podívat a když mě třeba už něco z toho, co mají v šuplíku, nějak nevyhovuje, nebo jak říkám, třeba tohle nějak zničili nebo něco, tak to třeba vyměním, nebo to nahradím, jo, že můžete to třeba i různě točit. To neznamená, že prostě bude mít, dokud jí to nebude malý, těhle 7 triček a už nic nekupuju, už nic neměním. To tak jako není, jo, jenom mě jde přímo o ty počty, k čemu já mám jakoby přístup, ale zbytek je v pytlích a vím, že tam prostě nešáhnu. Já třeba teď jsem si to vytřídila, takže vím, že já si do těch pytlů půjdu až někdy v září, jakože na podzim, protože všechny krátké trička, všechny šetičky, co jsem nechtěla, to jsem prostě už poslala dál. Opravdu teď holkám držím jenom to, co mají v komodách. Ale já už vím, že ty počty mi prostě vyhovujou, až to, co tam mají, mi taky vyhovuje. A vlastně na podzim pak zase kouknu na nějaký dlouhý rukavy a tak, co jsem prostě už teď dala pryč. Tak, další, co vám určitě tady můžu doporučit, tak je ta naše komoda, co máme z IKEA, je to ta Malm. A my vlastně máme 3 šuplíkovou s tím, že každá z holek má svůj šuplík. Věřím, že pro někoho to je jakože, cože... Je mi jasný, že pro někoho to prostě jako je nepředstavitelný, že by se mohlo pro vaše dítě vejít oblečení do jednoho šuplíku, ale prostě když to máte tak, jak to máme my, tak to jde a je to úplně jako v pohodě, ještě tam je vlastně jako místo. Takže opravdu takhle mi to jako vyhovuje, je to super, každá má svůj šuplíček, holky vidí, kde to mají, jsou jako samoobslužný, většinou tam nechodím s nima, protože většinou mi to jsou schopni jako tam poházet a já to tak jako skládám, tak mi to pak jako štve. Takže jako já tam chodím s nima, ale většinou se jako ukazují, vidí, kde ty prostě spici jsou. Není to o tom, že by museli tady lítat po skříni, po komodě a tak a vybírat si spoustu věcí, prostě vidí, že otevřou šuplík a všechno, co prostě mají, kromě bundiček, ty máme samozřejmě jinde, tak prostě tam jakoby najdou. Tak. K tomu ještě, co bych chtěla říct, tak dřív jsem to, já jsem to jakoby jednu dobu praktikovala, pak jsem přešla na klasické skládání a pak jsem se zase vrátila k tomuhle, protože opravdu je to nejlepší, je to prostě nejlepší a jedná se teda o skládání podle Marie Kondo, já myslím, že už to zná úplně každej, že jako to nemusím nějak jako představovat, ale prostě jde o to, že ať skládáte cokoliv, tak z toho prostě uděláte první takovou nudličku a potom takovej jako, jak to nazvat, takovou jako čtvereček a to jako postavíte. To znamená, že potom, když otevřete tu komodu, tak vlastně vidíte takhle jako postavený třeba trička, kalhoty a vy na první dobrou vidíte, kolik tam toho máte a co tam vlastně máte. Jo, takže opravdu tady to podle mě funguje skvěle, pokud ti věcí máte jako milion, tak to musí být úplně skvělý, že prostě to nemáte naskládaný jako takhle, ale máte to jako takhle krásně, že to prostě vidíte a mě to tak jako fakt vyhovuje. Díky tomu vlastně mám v té komodě i tak jako hezký místo, mám tam vlastně jako ještě prostor na něco, kdybych jako se chtěla jakoby rozjet, ale v těch počtech, ale to nechci teda, ale takhle prostě tam je jakoby místo a fakt mi to jako hrozně vyhovuje, takže doporučuji. Není to nic složitýho, prostě jako skládat to jenom trošku jinak, než třeba jste zvyklí na nějaký jako takhle ty hromádky, tak to prostě skládáte takhle a děláte si takový řádky, nebo jak to nazvat.
A k tomu ještě vím, že často jste se mě na to ptali. Komoda je teda IKEA Malm a ty košíčky, co mám v těch komodách, jsou taky z IKEA. Nevím, jak se jmenujou, ale jsou z IKEA, jsou takový ty nejznámější košíčky. Určitě to jako tam najdete, když budete trošku hledat. Tak. No a vlastně taková věc, o které jsem začala mluvit na začátku, tak je to praní. Zde samozřejmě každá maminka ať si pere v čem jí vyhovuje. Já už před holkama jsem brala v přírodních produktech. S holkama jsem samozřejmě jakoby nic neměnila, protože mi to vyhovuje. Za mě je to jako nejlepší, ale opět prostě tohleto záleží na vás. A já už teda vlastně půl roku... No skoro 3/4 roku, on to tak hrozně letí, to je hrozný. Tak už vlastně peru v té Euroně, v té dětské řadě a se s tím opravdu jako nadmíru spokojená. Já vím, že někdo už je na tu Euronu jako alergický, většina to jsou teda lidi, kteří to neskusili, což jsem byla já taky, přiznávám se, víte to, ale opravdu jako na to praní je to jako skvělý. Ta dětská řada je přírodní a jsem s tím fakt hrozně spokojená, mají jak gel, tak prášek. Já jsem používala vlastně asi půl roku ten gel, teď jsem přišla na prášek a hrozně mi to vyhovuje, krásně to pere. Mám tam vlastně takovej, co si míchám sama, spray na skvrny. Opravdu není jako skvrna, kterou by mi to jako nevypralo, úplně jako úžasný. Konečně nejsem ve stresu z příkrmů, z toho, že mi zničí oblečení a tak. Prostě opravdu jako jsem s ním opravdu nadmíru spokojená. Takže to fakt jako doporučuji, pokud jste ještě neskoušeli, tak klidně zkuste. A jak často peru? Já musím říct, že jsem si v tomhle jsem hrozně dlouho hledala nějaký jako systém. A nejlépe, co se mi prostě osvědčilo, je prát většinou je to jako denně. Ale občas je to obden, jo, zase abych jako to. Ale já jsem zkoušela i třeba prát jenom jednou týdně. To prostě jako, to prostě nejde. My těch věcí tady máme jako míň, ale normálně by to samozřejmě šlo, ale ono i po tom týdnu, prostě když se vám tam nahromadí prostě tolik prádla, tak to jsou třeba 2-3 pračky a to prostě, že jo, dám to do pračky, dám to do sušičky, pak to skládáte, dáte pračku, dáte sušičku, skládáte. No a pak se mi právě stává hrozně lehko, že prostě pak mám hromadu prádla a třeba se mi do toho nechce, nebo to už prostě nestíhám, holky mají blbej den, Zoelka má blbej den, takže já to mám na další den a už se to nabaluje. Takže to prostě nejde, nefunguje to, aspoň teda ne u mě. Zkoušela jsem i 2x do týdne, nastavit si jako 2 dny, kdy prostě peru. To u mě taky nefunguje, takže opravdu já, když mám prostě půlku koše plnýho, což většinou taky jako značí jednu pračku, tak už to dávám do pračky. Jak říkám, občas to je každý den, občas to je obden, někdy si i stane, že prostě vidím, že to je prostě třeba 3/4 a fakt se mi třeba nechce prát, nebo už je jako hodně hodin, nebo mi to prostě nedocvaklo dřív, takže vím, že další den si prostě dám jako 2 pračky. A je to jako jo, ale většinou se prostě snažím tu maximálně 1 pračku denně mít, protože vím, že to jsem schopna si v klidu vysušit, pak si to vzít, poskládat a toho prádla je prostě málo, takže poskládaný to je fakt jako za chviličku a vím, že se mi to prostě tady nebude hromadit, na což jsem byla vždycky specialista. Pokud jste sledovali nás nějak jakoby před nějakou dobou, kdy jsme ještě vlogovali, tak víte, že je taková ta horda prádla byla můj jako velkou specialitkou. Tak to se mi teda už teď díky tomuhle jako nestává. Ale jak říkám, to si samozřejmě zase musíte nastavit, ale já opravdu jako za mě to funguje a pro mě to funguje nejlíp prostě takhle. Tak, toť teda takhle k tomu nějakému jako povídání, co jsem vám jako takhle chtěla povědět, říct, doporučit a nevím co všechno. No a teď bych vám chtěla ráda říct vlastně nějaký ty moje počty. Takže, já jsem si právě i dneska, protože holky jsou u babičky, tak jsem si právě doprala všechny věci, hezky jsem se tam jako poskládala a chtěla jsem vám to jakoby ukázat, jak to tam teda vypadá. Takže tady to je ta naše komoda. Tady ty 3 šuplíčky patří, nebo celkově tady ta prostě komoda patří holkám. Tady pak mám ještě nějaký jako vyložní prádlo a víceméně jako nic, tam jsou takový kraviny. A tady první šuplíček má teda Zoe. A u Zoelky to teda vypadá takto. Všechny počty mají holky stejný. To znamená, má každá 3 pyžámka, 7 ponožek, holky mají teda i 7 kalhotek. Potom mají všechny 2 jako svršky s dlouhým rukávem, 5 svršků s krátkým rukávem, teďkon už samozřejmě na to teplý počasí. Potom má každá 2 tepláčky, 2 kraťasy, 3 legíny,
tři mikiny, tři šatičky. To má úplně každá úplně stejně a s tím, že tyhle ty šatičky, já nevím, jestli si je pamatujete, tak ty jsme vlastně měli, už když jsem mi vlastně fotila holky, když jsem ještě čekala Zoelku, tak takovou jakoby čekací fotku, kde byly vlastně holky plus šatičky prázdný. Pak když se Zoelka narodila, tak jsem fotila právě fotku vlastně s nima a s malinkou Zoelkou a já si je právě schovávám, protože oni jsou takový hodně teplý. To znamená, že na léto to úplně jako není, tak si je právě schovávám na fotku po roce, protože se mi hrozně líbí ta fotka, tak jsem si říkala, že by to mohlo být takový hezoučky, takže to se tady jako tak jako schovávám, to mi nenosej, takže tak plus tohle to taky nenosí, ale to jsou takový ty lacláčky, které vlastně obě holky měly na oslavu prvních narozenin, tak to jsem si říkala, že ještě mi v tom Zoelka oslaví první narozky a pak to třeba může nosit a pak už jí to jako nebude, takže pak už to dám pryč. Takže to jsou jen takové dva produkty, nebo produkty, dvě oblečení, který jako nenosí, jenom abyste pak se třeba neptali, co je tohleto, tak jenom tak jako na vysvětlení. Takže k tomu, tak jak k těm počtům, a tady je teda Aurinka. Aurinka to má teda úplně stejně. Tři mikinky, 7, 7, tři pyžámka, 7, 7, troje šatičky, s tím, že tady také schovávám jedny, plus ještě holky mají vždycky, každá má jakoby jedny jakoby džíny, plus jedno takový UV tričko, tak to nepočítám, jako protože džíny nosí asi tak jednou za uherský rok, ale jakoby jedny pro ně mám, aby měl takový jakoby slušnější kalhoty, když bychom někam šli, což nepočítám, ale mám je. A jedno tady to UV tričko, to schovávám, kdyby jsme třeba pak šli někdy k vodě nebo tak, tak to jako nepočítám do triček, plus má každá takovouhle jakoby vestu. Já jim to teda dávám, ale jim se to hrozně líbilo, takže má každá takovouhle vestu, takhle vzadu a třeba by jsem jim to mohla někdy dát, to je pravda. Ale jak ji prostě nevidím, tak na ně vždycky zapomínám. No a tady už je Maxinka a zase úplně to samý. Ty počty jsou úplně stejný, jediný co tak Maxince tady chybí. Jedné tepláčky ty má na sobě, ale jinak je to úplně to samý, jakože úplně. No a jak říkám, takhle mi to fakt vyhovuje, holky jsou jako spokojený, vždycky si vybírají sami, tím, že prostě i snažím se trošičku prostě i nad těma barvama trochu přemýšlet, že třeba ty spodní části jsou takový jako méně barevný, to oblečení kolikrát jim jako beru nějaký barvnější, aby to nějak jakoby k sobě šlo prostě kombinovat a oni si to prostě vybírají, jako jo, kolikrát si zkombinujou kytičky a k tomu rybičky, ale jsou šťastný, takže tak, no. Takže toť teda k těm našim počtům. No a takhle to teda vypadá. Jak říkám, mě to hrozně moc vyhovuje. Opravdu, co tak jakoby s tím i minimalismem vlastně přišlo to, že mnohem radši pořídím nějaký kvalitnější oblečení, než toho prostě mít jakoby kvanta. A přesně v tom, jak jsem vlastně říkala, že spolupracuju s tím Brumlou, tak tam máte jakoby různý značky. Značku, kterou mám já hrozně moc ráda, tak je Next. Ale samozřejmě, jakoby, když jsou ty kousky jako fakt nový, jdete do toho obchodu, tak je to jako, fakt jako drahý. Za mě teda jako hodně drahý. Ale ta značka je fakt kvalitní. A mám ji hrozně moc ráda. Takže většinou, když na Brumlově něco jako kupuju, tak dřív jsem třeba nekoukala na ty značky, bylo mi to nějak jako jedno, ale přece pak už jsem přesně viděla, že to, když to byla nějaká no-name značka, tak se to pak třeba jakoby rychle jako sepralo, nebo ta velikost úplně neodpovídala tomu, co by to mělo odpovídat, protože prostě ty lidi to, že dávají do sušičky, tím se vám to vlastně smrskne, to znám, jako já cpu všechno do sušičky, já jsem v tom takový rebel trošku, ale opravdu jako se mi jako myslím si, že to fakt jako vyplatí, že když máte méně věcí, tak utratíte třeba kolikrát za to oblečení podobné jako finance, ale máte to oblečení jako na deal, vypadá to líp a je to prostě kvalitní. Jo, takže třeba ten Next mám hrozně ráda, že holkám tam fakt jako ráda kupuju ty věci přímo z toho Nextu, že často na to jako tam přímo i vyhledávám. Značky, co mám ještě extrémně ráda, je H&M-ko, to jsem měla vždycky hrozně ráda. Já i sama sobě jsem si tam teď nějaký věci nakupovala a taky vždycky, když prostě objednám něco z H&M-ka, tak je to fakt kvalitní, nebo třeba když mám nějaký věci třeba po holkách, pro Zoelku, tak kolikrát mám nějaký věci ještě po Aurince a když to prostě je H&M-ko, tak je to fakt skvělý. Jo, třeba když jsem schovávala Lidl, tak teda skoro nebyl ani na schovávání, to prostě jako nebylo tak hezký. Takže opravdu to H&M-ko je super, ten Next je super. Je tam samozřejmě dalších víc značek, třeba Gap, to vím, že hodně lidí má rádo, tak tam třeba měla Aurinka mikinku, měla i Maxinka, teď jenom schovanou pro Zoelku a vypadá furt jako krásně, jo. Takže ono opravdu
míň je kolikrát víc, jakože opravdu ty věci prostě vydržej a tím, jak prostě ještě mám jakoby tři holky takhle po sobě, tak u nás jako je to super prostě, jak to takhle jakoby vezme to kolečko, že to ještě udělá jako větší službu, než třeba u někoho jiného. No, takže to jsem chtěla říct a to je asi všechno. No, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vám to třeba něco jako předalo. Vím, že když jsem předtím natáčela ty různé třídicí věci, videa, ne věci, tak mi vždycky chodilo hrozně hezký zpráv, jak jsem vás jako nakopla, tak já doufám, že i tohle z toho vás třeba nakopne, že třeba taky se už nebudete brodit prádlem. Tak jo, tak jak říkám, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, hrozně moc budu ráda za palec nahoru, za odběr, pokud ještě neodebíráte a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!